V Mariánských Lázních proběhla netradiční svatba. Pro ženicha se svatebčany byl totiž k oltáři vypraven svatební trolejbus. Byl to nápad můj, já jsem takový přání jsem měl, aby jsem měl trolejbus na svatbu. Inspiroval mě kolega a kamarád Petr Fáněra, ten měl svatbu téměř řadem přesně před 2 lety a já jsem si říkal, že až mít svatbu, tak by jsem ten trolejbus taky chtěl. Historicky první svatební trolejbus měl být překvapením pro Petra Faměru od jeho nynější ženy. Tajemství se ovšem prozradilo a tak se do příprav vložil i sám budoucí ženich. Protože trolejbus je moje celoživotní srdeční od malička záležitost, takže jsem byl nadšený a měl jsem radost jako malý dítě. V Mariánských Lázních to bylo poprvé a co se týče historie Mariánských Lázní, tak jsme nedohledali žádnou jinou historickou svatební jízdu, takže to byla premiéra a byla to i na malé město Lázeňské velká událost. Tím vzniknul nápad udělat kolegovi tu samou ve vylepšené verzi. Já jsem se zmínil Péťovi, že budu mít svatbu a jestli by mi šel za svědka, až bych chtěl trolejbus. A on říkal, nech to všechno na mě. Tak všechno zařídil společně se svým manželkou Míšou. Ženich je kolega, řidič a velký kamarád. Proto jsem mu to udělal jako překvapení a protože jsem měl zkušenosti ze své svatby, tak jsem věděl, jak na to. Vypravit trolejbus mimo jízdní řád není tak snadné, jak se může zdát. Možná je tento způsob dopravy na obřad stále raritou. Začalo to objednáním, potom takovým tím administrativním papírováním, kde to nebylo jednoduché, lehké, protože trolejbus je drážní vozidlo a na to musí být zvláštní povolení. Zajímalo nás, jak se na toto překvapení tvářili svatebčané a co si o nápadu myslela nevěsta. Mežen to podporuje, protože ví, že mám rád trolejbusy, že rád jezdím trolejbusem a moc se jí to také líbilo. Je oficiálně nahlášeno 35 lidí, ale počítáme s tím, že se někdo ještě po cestě nabere, jak se říká. Během 2 let druhá svatební jízda. A jak se sami oba milovníci trolejbusu vyjádřili, ještě se máme na co těšit. Plánujeme dělat výroční jízdy trolejbusem po 5-10 letech. Jestli se někdo bude s kolegou ženit, rádi mu pomůžeme s přípravou na svatební trolejbus.